Máte doma fotografie z let 1918, 38, 48 a 68? Chcete se podělit o své vzpomínky s ostatními? Neváhejte, přineste nebo zašlete fotografie či dokumenty týkající se osmičkových let do naší knihovny a podílejte se spolu s námi na výstavě. Knihovna města Olomouce vyhlašuje již 12. ročník věkově a tematicky neomezené literární soutěže Prvotiny 2018. Magistra Tereza Kalousková, absolventka historie a anglické filologie, nás provede 5. května britskými pohádkami. Potkáme se s čarodějnicemi, moudrými čaroději, draky i elfy. Olomoucký autor Michal Sýkora, jehož knihy se staly předlohou několika televizních detektivek, zve své příznivce 6. června na autorské čtení do jezuitského konviktu. Následující den nám Tereza Zemánková, vnučka olomoucké malířky a kreslířky Anny Zemánkové, povypráví o nadčasové tvorbě své babičky. 12. června se opět rozjedou počítačové hry po síti. Čeká vás hra Trackmania. Od 20. června až do 20. září se mohou přihlášené pirátské posádky zapojit do prázdninové soutěže. Jejich úkoly budou zveřejněny jak v knihovně, tak na webu kmol.cz. Od června do srpna nám malířka Michala Zotová představí své reprodukce děl tří odlišných autorů. Claude Moneta, Josefa Lady a MC Eschera. Do konce června oživují prostory knihovny fotografie Roberta Záchy a na pobočce Jungmanova obrazy olomoucké malířky Ireny Válkové. Více informací o akcích naleznete na www.komo.cz a na našem Facebooku. Na poslední setkání u deskovek před prázdninovou pauzou se můžete těšit 19. června opět v 16 hodin. Mimo jiné si zahrajeme Mysterium, hru, díky které začnete věřit na duchy. Jedná se o kooperativní detektivní hru, ve které se hráči snaží odhalit tajemství 100 let staré vraždy. Jeden z hráčů se ujímá role ducha, kterého v minulosti neprávem odsoudili za vraždu. Ostatní jsou vyšetřovatelé, kteří musí během jednoho týdne odhalit skutečného viníka. Neschopen mluvit, snaží se duch komunikovat pomocí posílání vizí vyšetřovatelům, na základě kterých mají rekonstruovat události osudného večera, pomocí správného výkladu těchto nadpřirozených poselství. Každý hráč nejprve určí svého podezřelého, pak místo činu a nakonec vražednou zbraň. Čas se ale krátí. Tým má jen 7 hodin na to, aby kontaktoval ducha a vyřešil toto trvající mystérium. V přízemí knihovny se nachází čítárna a studovna. Pojďte s námi nahlédnout do tohoto prostředí. Čtenářům je k dispozici téměř 300 titulů, novin a časopisů. Poslední čísla je možno číst pouze v knihovně, starší exempláře vám půjčíme na 14 dní domů. Kromě novin a časopisů můžete využít i studovnu, kde si můžete prohlédnout spoustu knih o umění, architektuře a další. Pohodlně se usaďte a vychutnejte si ničím nerušenou atmosféru naší knihovny. Magistra Tereza Kalousková, absolventka historie a anglické filologie, nás provede Mě to nepůjde.